Martin Kobzík z Týnce, ročník 1988, člen národopisného souboru Břeclavan. A Martin na sebe prozradil, že kromě samozřejmě folkloru, tance, písniček, má rád velice cestování a whisky. V loňském roce absolvoval takovou tour po Skotsku, kde koštoval, testoval, zkoušel, ochutnával. Nezeptal jsem se přednost vínu, slivovici, anebo teda té whisky. Nicméně, když jsme si tak povídali trošičku důvěrněji, tak říkal, že letos tady na těchto prknech, která znamenají svět, ho možná prakticky asi naposled vidíme v tom kroji, ve kterém tady vystoupí. Ne proto, že by se odhodlával odcestovat někde do Skotska a vyměnit to za ten kilt, ale protože pak už možná bude v ženáčském. Takže přátelé, Martin Kobzík a naposled za Svobodna. Chovala mě moja mamka, nevěděla komu, ale až já vychovala.